Požár autobusu zaměstnal několik jednotek hasičů. Takže jednalo se o požár autobusu městské hromadné dopravy v Mostě. Po příjezdu vlastně na místo události jednotka provedla likvidaci pomocí třech útočných proudů C. Byla zasažena polovina vnitřní části toho autobusu a tlakové láhve s plynem byly od požáru vlastně jakoby odděleny, zachráněny. Jinak osoby, které se v tom autobuse nacházely, tak byly vlastně evakuovány ještě před příjezdem jednotky. Došlo k zahoření autobusu číslo 5. S největší pravděpodobností se jedná o technickou závadu. Tady musím vyzdvihnout práci našeho řidiče, kdy pan řidič zastavil, vystoupil, zastavil provoz, nechal bezpečně vystoupit všechny cestující, vypnul baterie od vozidla a zavolal hasiče.